Jmenuji se Vít Rakušan a jsem kandidátem do Poslanecké sněmovny. Za jeden rok se nám na Středočeském kraji v oblasti bezpečnosti podařilo pracovat na projektu Bezpečný kraj. Tady se chceme dívat na bezpečnost z mnoha úhlů pohledu, nejenom z pohledu represe, ale i prevence, ale i sociálního aspektu, i například z pohledu toho, jak pracovat s lidmi, kteří se vrátí z výkonu trestu. K tomu už máme založený poradní orgán a nyní pracujeme na vytvoření webového portálu Bezpečný kraj, který bude občanům Středočeského kraje poskytovat maximum možných informací, ale zároveň bude zvát k aktivní účasti na tom, aby mohli hlásit například různá nebezpečí, které oni jako nebezpečí ve Středočeském kraji chápou. Přijďte prosím v říjnu k volbám a volte Starosty a nezávislé. Jde opravdu o hodně.